Market. Já mám hovno. Schod 40. To je spank. Ty vole. Nacházíš si kýsost. To jsem dal 40 takhle. Hozi 10, 80. Mám ty kritky, protože hlavně ne, ne, aby nemíral demo. To bylo schválně, jako aby si mysleli, že utíkáme. Já jsem down. Zapínej. Ty vole, nice. Rick. Tam tady někde možná bude, jo? Jsem random. Vzadu bude, bude to něco linku. Down. Pěkně. Tak, scouti cap, jestli žijou? Nežijou, ani jeden. Nebo. Tak, já. Stanem stiknout zpátky zase. Už letíme. Pak počkej, nefroumuj to tak, jo, že ne. No. Cože? Nevím, že nemáme my, tak je zbytečný chodit na dvojku teďka. A zvindaj podle mě. Aby to prečo. 60. A přes kompit. Postali tam všichni. Ano, jsem mrtvý. Stoj down. Tam je nic. Jdu, jdu, jdu k tobě. Rick. Tady jsem. Bude mi 80. Kdo vystřel? Dobrý. Zkus to přes kompy a tam nějak překvapil. Obeču mi soli z medika. Andre si kombi. Tak tam je medika. Tak pojď. Jdem se skompit. Jsem na midu skoro. No aspoň demo, aspoň to demo, aspoň to demo. Nice. Scout down. No to nevyšlo jak mělo, ale to je jedno. 4 rány vole a pak shotgunu je. Medik je low. Zabijte medika. Kiva jsem down. Hancák bude zalegovaný. Bacha na scouta. As, radši to jdu dozadu, ale nechci. Bacha, on to bude obcházet tady. Dostal. Jo. Tam bude. Tyhle, tady jsme dost prdeli, abych to stáhnul. Já prostě půjdu, nějak. Ne, zpátky. Go down. Jdu na mid zpátky. Tam. No, tak já jsem na midě. Jo. Aha, to je prostě jenom furt skáček, postiženej, ten stav unusual, to. Risky. Bacha jdou. Medic weak, medic down. Nice. Kde? 90. On skočil, ale ty vole. Co jen skočil, tak vole. Co jde down? Do prdele. 12 životku má ten hensák. Ten hensák. Oh, to demo. Pojď, ale fajty. To je sráp. Trouba. Ach, to by tedy byl. No, hozi, co děláš, ty vole. Určitě něco psal, vole. Jasný, nějakou hlášku legendární, mám res. Prdele. To byl káry. Jo. Jej to blokem dva. Ty vej, kam to střílím, ty vej. Do sebe stříle, jak nabiješ. Scout down. Jasný. Nice. Jsem down. To je tři, ale to stalo to. No. Jasný, jako to je dobrý nápad. Tam tak. Budeme mít výhodu, ne? Bude skákat. Jsem to možná, ale nás málo. Ale už ne. Že si tam kopnu trošku. Já se budu držet těch dveří, aby jsi neskočil. Máš trench kritky? Mám, no. Já vždycky. Je, já. Co je na bude skákat? 80. Bude. Je nikdo na kompech od nás? Jo. 90%. Je tam někdo, metra jde? Jo, jo, jsem tu. Ale počkej. Ale je to víc. Někdo, jo, není, sorry. Tam, tam pojď. Jdem, jdem, ne. Tak mě přihýluji za tebou. Zapni, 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 zapni. Tak, ale jsem jenom vyšla. Ne! Ty vole. No píči. On je pořád zalagovaný, ale. Ne, tak vole. Novej kol. Ale proto je vole. To je nestříje pod lidi. Popli to, popli to. Spolu, já vezmu normální pravou, na ne. Ten blok. Já jsem levej se. No zprava. Hozi! Medic down. My do heavenu. Jdeme down. Jdeme, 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 jdeme. Scout na lastu. Kraj nebacha, vole. No. Ty vole. No já jsem down, piči. To rychle, ty vole. Pojď, pojď. Uf, ty vole. Mě málo. Ježiši, tam jsem kepi, já, kepi, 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 kepi. Je tam solina, jde na nás, ty bacha. To už máme jedno. Má spolu, a teď nás bude obcházet. No a jako by vlevo. Vyleze.
Půjde na kompech. Máme normální. Skače na dvojku, bacha. Nice. Ani damage, ale. Jseš. Tyva, air heal, víš co. Máme 60 normálního. Asi běž to, možná do Titaniku. V oba skauti na kompech. Tady jsou stinky, pozor na ně. Mohl bys jít přes kompy. No, asi taky. Tam jsou dva skauti. Máme? 80. No, to, no, to se dobře. Tak jdem přes kompy. Ne, no, nevím přes kompy. Jdem přes kompy. Roamer, běž to, zprava. Jo, tak mu nevím. Ona se slyší nebo nevím mluvit? Slyší, já se mu nemůže mluvit. Ještě nepople. Demo jelou. Ježišmarja. Jo, to je medic down, myslím. Dostal jsem headshot. Bacha, mají snipku. To víme taky, má už. Jsem mrtvý. Vezmu za skrytky. Okay. 113. Tam jsi, ty vole, to je prase. Dva jsou. Snipu chvilku. Mám resp. Má 30 ten scout, tam jdu. 4 sekundy. Pojď. Tak já to scout down. Tyve, ta snipka. Tyve, co to háze jarate, ty vole, nebo co? Jo. Ježišmarja. Kdo to hází? Nevím, kdo u nich hraje skýpku. To je divný. Na Arisky nebyl ten, co mi měl trojic. No, stojí na dvojce. Jdu na kompy. Scout. 90. Scout na kompech. Budu tam mít, nepůjdem přes kompy. Díky, Solinka, další scout za 40. Budu tam mít někde určitě stikiny. Pať, pať. Hop. Podli jsme. Mají spáje, bacha. No jo, nějak uhýdám, jasno. Jo, jsi až prdě, ale. Aspoň jeden, no. A jde. To nemá, ty vole. Spáj. No, ty vole, ani asistence, vole. Máme 60% zase. 70. Žiješ? Mají hevinu. Stýle? Možná to tak, no. Nechoď tam, má, ne, 90, pak je tím rozbijem. Tak jo, jdem. Stýleček. Pojď, máme výhodu jak prdel, takže jdem hned. Pojďte úplně zprava, úplně zprava. Pravo medic, pravo medic. Úplně čeká. No, výborně. Tak jdem. Medic down. Bacha, vlevo, demo. Popl jsem, nice, medic, ale. No, já jsem taky dole. Demo je low. Demo down. To není dostal za DVD. Heavy down. Nebo. Jsem down. To dáme. Nice. Pěkný. No a disky dostal 50%, jsem si nabil oni. Co je, ale? What? Win limit. Mm.